Přeji vám hezký den. Zdravím vás v neděli takovou krásnou slunečnou z našich podzimních chřibů. Bydlíme tady na úpatí chřibů ve Velehradě. Mám certifikovanou přírodní zahradu a zabývám se bylinami a v posledních letech i aromaterapií. Ráda bych vám představila kurz, který pro vás připravuji. Jmenuje se Praktická aromaterapie pro každého a skutečně je určen každému, kdo chce aromaterapii přizvat více do svého života a využívat ji klidně denně pro zlepšení svého zdraví, psychické pohody a v podstatě pro všechny členy rodiny. Často v některých zemích se dokonce aromaterapie používá i pro léčbu domácích mazlíčků. Jenom stručně, abych vám řekla, co tedy je aromaterapie. Je definovaná jako cílené použití vůní právě pro zlepšení zdraví člověka, klidně i zvířat a vlastně i rostlin. Protože právě rostliny, ze kterých získáváme eterické oleje, tak si ty silice vytváří na svou ochranu a nebo z různých dalších důvodů, nebo třeba na přilákání hmyzu, nebo naopak odpůzení nežádoucího hmyzu, ale o tom si víc řekneme vlastně už v kurzu. Nebudu vás zahlcovat teď hned nějakým kvantem vědomostí, protože kurz chci vést opravdu prakticky. Povíme si jak o eterických olejích, tak o rostlinných olejích a o květových vodách. Všechno toto jsou vlastně výrobky, které se vyrábí specifickými postupy a každé mají svoje specifické také použití. Ráda bych vám řekla, kdo vás tím kurzem bude provázet, kdo jsem tedy já. Jmenuji se Veronika Mergentalová. Vystudovala jsem sociální práci a sociologii a na magisterském oboru potom humanitní environmentalistiku, což je obor, který krásně propojuje sociální a přírodní vědy. Krajina, ve které teďka se ocitáme, kterou tady kolem mě vidíte, tak je mým stálým zdrojem inspirace a vlastně zdrojem i pro tu práci. Mou prací a zároveň koníčkem a láskou je jak přímá práce s lidmi a lektorování různých besed, tak také práce přímo s rostlinami. Ať už s těmi z volné krajiny, anebo ze zahrady. Celý rok vlastně mě provází rostliny a já je různě zpracovávám do různých lahviček, ať už jsou to sirupy, oleje, nebo suším na čaje. A také moc ráda pracuji i s lahvičkami s eterickými oleji, květovými vodami a rostlinnými oleji. S bylinkami se tak můžeme těšit celý rok. Od jara, kdy se objeví první květy, louky se rozáří pampeliškami, přes léto s jeho krásnou vůní rozpětlých bylin, podzim s jeho plody až do zimy. Právě v zimě krásně zúročíme to, co jsme si celý rok připravovali. V zimě, kdy většina rostlin odpočívá ve vegetačním klidu, nám může tu jejich sílu a krásu a vůni přinést právě aromaterapie. Zvu vás na krásnou voňavou cestu s aromaterapií. Zvu vás do kurzu Praktická aromaterapie pro každého, který je přímo nabitý ukázkami a praktickými tipy právě pro vás. V kurzu, do kterého vás zvu, který máte možnost se mnou absolvovat, bych vám ráda předala to nejlepší ze svých znalostí, které jsem získala při dvouletém studiu Institutu aromaterapie v Praze, kde jsme se učili od těch nejlepších aromaterapeutů z naší republiky. Dále to, co jsem se dozvěděla od předních světových aromaterapeutů na různých konferencích, které se účastním. Nejenom aromaterapeutů, ale hodně se aromaterapie používá v souvislosti s psychikou. Takže na tyto konference jezdí třeba vynikající psychoterapeuté, psychologové. Tímto já navíc navazuji na své studium, jelikož jsem studovala sociologii, sociální práci, takže jsme tam samozřejmě tyto znalosti a dovednosti se také učili. Takže mě právě velmi oslovilo spojení aromaterapie pro naši duševní pohodu. A to bych vám ráda také buď v tomto kurzu, nebo ještě i případně v pokračovacím kurzu zprostředkovala. Aromaterapii používáme doma už spoustu let, takže se s vámi velice ráda podělím o naše domácí zkušenosti. Zároveň aromaterapii samozřejmě používám a radím širokému okolí i klientům, kteří mají zájem, takže opravdu ráda vám předám to, co o aromaterapii vím. Aromaterapie pro mě byla naprosto logickou volbou, protože už víc než 20 let se zabývám fytoterapií, zabývám se léčivými rostlinami, které pěstují jednak na své certifikované přírodní zahradě, jednak je sbírám ve volné přírodě. Mám vlastně certifikát tradiční výrobek Slovácka na své bylinkové výrobky, zejména bylinkové sirupy.
A na tyto znalosti a dovednosti a na to, jak vlastně využívám léčivé rostliny, se mi krásně nabalily znalosti aromaterapie. Takže když vlastně vidím třeba eterický olej z rozmarínu, vidím lahvičku, tak samozřejmě vím, že z toho eterického oleje z rozmarínu si můžu prostě udělat třeba perfektní mazání na nohy, které rozproudí můj krevní oběh, které pomůže unaveným svalům. Ale také si představím rostlinu rozmarín, který miluji, třeba když jezdíme na dovolenou do Chorvatska, anebo mi jeden krásný roste, nádherný keř přímo před domem. Také ho ráda používám v kuchyni. Stejně tak, když beru třeba eterický olej z borovice, tak si představím tu borovici, ten nádherný strom, kde roste, co vlastně nám může i lidem přinést, jaká energie z něho pro nás jde a v čem nám může být příjemný. Dozvíte se tedy v kurzu i dvě kapitolky zaměřené právě na dřeviny, na jehličnany a potom na citrusy, kde si ukážeme přímo to propojení těch eterických olejů s těmi rostlinami nebo s těmi plody a jejich široké působení jak na fyzické rovině, tak i vlastně pro naši duši a na rovinu psychickou. V kurzu si přehledně řekneme o tom, s čím aromaterapie pracuje, což jsou eterické oleje, hydroláty, rostlinné oleje. Představíme si ty, které dle mých zkušeností se hodí mi doma a můžeme je použít na různé účely, ať už na různé neduhy, nebo právě na zpříjemnění prostor. Řekneme si i k jejich možným kombinacím. Dále si ukážeme praktické věci. Ukážeme si, jak si připravit koupel s využitím eterických olejů, ať už třeba na nohy, nebo i celkovou. Řekneme si také možná rizika, protože aromaterapie, i když je nádherná, úžasná, je to prostě krásné obklopení se vůněmi, tak musí se používat bezpečně. Protože není to bez rizika, nesprávným použitím eterických olejů si člověk může i ublížit. Takže tyhle rizika si také zmíníme tak, abyste se naučili aromaterapii používat opravdu bezpečně a přinášela vám radost a mohli jste se těšit prostě jak z těch vůní, tak z těch nádherných účinků eterických olejů. Bude toho ještě mnohem víc. To vlastně vidíte, i když se podíváte na seznam dílů, tak už získáte určitou představu. Budu moc ráda, když se se mnou do kurzu Praktická aromaterapie pro každého zapojíte. A moc se na vás těším uvnitř kurzu. Na viděnou.